Máme tady poslední díl projektu Galaxy AI. A dneska se podíváme na to, jak funguje AI zpomalení videí v galerii. Jdeme na to. Můžeš si z toho udělat video? No jasný, určitě. Jak to vypadá? Je to super, ale škoda, že to nejde zpomalit. A teď se podíváme na to, jak to bude vypadat, když fotograf použije Samsung Galaxy AI. Tak co mi to říkáš? To jo, to vypadá super. Škoda, že to nejde zpomalit. Během přehrávání videa se stačí pouhým prstem dotknout obrazovky a video se nám takhle krásně zpomalí. Poslední díl je u konce. Já bych rád pogratuloval všem výhercům bezdrátových sluchátek Samsung Buds 2. A pokud si našel všechny indicie a jako první přijdeš na heslo a napíšeš ho tady pod tohleto video, tak vyhraješ ten nádherný telefon Samsung Galaxy S24 Ultra. Čau!